Já rozděluji asi práci se stylistama na dva druhy. A jeden je ten, kdy ten stylista pracuje pro mě, a tudíž já ho poprosím, aby mě oblek na akci. Tam potřebuji, aby on chápal, co mě se líbí, jaký já mám styl, jaká jsem osobnost, a aby vlastně to tomu přizpůsobil. A potom je druhý stylista, ten je na práci, kdy já pracuji pro klienta, kdy prostě fotíme nějakou kolekci. A tam je všem můj názor prostě samozřejmě jedno, protože já jsem modelka a jdu si to tam odfotit. A ten zase ví přesně, co potřebuje ten klient vyfotit, a zase já tam mám pohodu, jestli nemusím hlídat, jestli mi koukají cedulky a tak, že ten se mi zase postará o ten zbytek. Mně se nejlíp pracuje s lidmi, kteří jsou dobře naladěni a kteří jsou profesionální, přijdou na plac včas, budou připravený, a to je asi podle mě ten základ. Protože je jasný, že stylista bude mít styl, tak to asi nemusím říkat. Udělej krok do světa módy a přihlaš se do bitvy stylistů.